kapitola 4. Uvita. Naše ubytování v Uvitě nám poskytuje zadarmo kola. Takže se tady můžeme krásně projíždět. Takže vás vememe na projížďku Uvitou, která není tak velká, ale přece jenom, kdybychom to tady měli courat, tak toho tolik neuvidíme. A pozor, tady FC Uvita, teda vlastně Uvita CF, Uvita Club de Football. Napředu jsou krásně vidět tady kopce a daleko za nima je potom Mount Chiripo, nejvyšší hora. It's not unusual to be mad with anyone. It's not unusual to be. Mám přírodní fén, jelikož ten můj funguje na plyn. Na Katarata Uvita na kolech. Ovšem ty kola jsou rádi, že vůbec jedou. Ale jsou zadarmo. Vodopád Uvita je 15 minut cesty pěšky z hlavní křižovatky, nebo z Uvita Center, jestli se tomu tak dá vůbec říct. Ve 2 jezírkách pod ním se dá krásně vykoupat. Odvážlivci můžou vylízt po žebříku, skočit nebo po něm sjet, ale ne vždycky je ten dopad úplně měkký. Aby jsme bydleli co nejblíž přírodě, tak jsme si tentokrát vybrali ubytování pouze v dřevěných chatičkách. Tak toto máme ubytování opravdu ekonomické. Venkovní sprcha, kuchyňka pod stříškou, vnitřek, všechno jenom dřevěný a spaní nahoře. V dřevěných chatičkách v krásný tropický zahradě. Děláme vlastní snídani v přírodě. Rozdíl mezi přílivem a odlivem je v Kostarice poměrně velký, ale úplně speciální místo, kde je to zdaleka nejvíc vidět, je Uvita.
Během odlivu má pláž tvar velrybího ocasu. Ten se při přicházejícím přílivu pomalu zaplavuje, až během jeho vrcholu úplně zmizí. Stejně tak zmizí úplně celá pláž, která má jinak v době odlivu snad 100metrovou šířku. Někde tady jsme ráno šli, no, po písku. A ta voda, kdyby byla ještě o 5 stupňů teplejší, už normálně pálí. To je nejteplejší voda, v které jsem se kdy koupal. Teda když nepočítám doma vanu. To je rozdíl, co? Tak chutnáme i nějaký místní dobrutky, třeba banánový nanuk. Tak co? Je to přeslazený, ne? Chutná to úplně stejně jako naše banánky v čokoládě. Tak úplně. to je dobrý. Ano. Mexická omáčka s kuřecím a k tomu pražený banán, který ale není na sladko, ale trošku do slana. A je to jako opravdu zajímavá kombinace a opravdu dobrá. No jeď. Jeď. Máme na koupíno. Hlavně my máme co pít. No hlavně Milan, vezeme si jenom pivo. Pivo. Na Kostarice natočený pivo skoro nenarazíte, narazili jsme na jedno ze 4 míst, kde jsme byli, i když je pravda, že v San Jose jsme nikam nešli v noci. Místní specialita je Imperiál, to je nejrozšířenější. Pilzen, o kterém tvrdí, to je naše, tak jsem jim říkal, že Pilzen je hlavně kvůli naší Plzni. A Bavaria. Všechno 3 jsou to piva absolutně bez fantazie, prostě jenom to, abyste si dali pivo, že to má nějakou pivovou chuť, ale jako naši pivaři si na tom rozhodně nepochutnají. Takže vlastně jako ve finále musím říct, že úplně nejvíc jsem ocenil citronový Rock Limon. Ten má aspoň nějakou chuť, i když citronovou, ale docela dává, má 4,2%. Kuvetu jsme si vybrali, aby kontrastovala s Antoniem, kde bylo hodně lidí. Naopak tady je prázdno, lidí minimum. A když se podíváte na tu pláž za náma, tak to jen potvrzuje. Tak tohle světýlkuje při letu v oranžově a když to leze, tak to svítí takhle zeleně. Obě očička. Chudinka se nám zatovala do koupelny. Tak supy jenom čekaj, až odjedem, aby si mohli spokojeně dopapat mrtvou opičku. V noci se z džungle ozývaly zvuky, jak ze spartanského kotle, když nastoupí černoch. Tak, teď jdeme na sladkovodní koupání. Máme za sebou asi 2 kilometry na těch našich úžasných kolech. Ovšem po docela offroadu, plný kamenů, takže to bylo trošku o nervy. Tak snad ta laguna bude stát za to. Tak ať taky nejsme pořád jenom u moře.
kolem mě poletovala žluťárna, tak jsem je na žlutých kartesech nakonec vysadil. Teď jsem mu nechtěl pryč. No tak před západem jsou parádní vlny. Nádhera. Paráda. Tak to je poslední koupání na příštích 5 dní, než začneme ochutnávat kouzla vnitrozemí. Nádhera. U Vitě je večer celkem mrtvo. Je tady jenom pár restaurací, všechny zavírají v 9 a ta, v které jsme dneska, je nejplnější, co jsme tady zatím viděli, takže to je to maximum, co tady asi můžeme zažít. Ceny jídel a pití jsou rozhodně nejlevnější na západ od našich hranic, co jsme zažili. Vlastně skoro srovnatelný s tím, za kolik se najíme u nás. Takže když oba dva si dáme večeři a pití, tak to vyjde kolem 4 až 5 kg, což je cajk. Na některých jídelních lístkách je uvedený, že to je i z 10% servisní daní, ale někde to uvedený není. Takže to k tomu potom budete muset připočíst. Tak přeci jen zde jeden místní bar je. Vypadá to, že asi po chvilce paní stišili mikrofon. Ano, bohužel tu probíhá karaoke a asi to nebude nic dobrýho. Ale pozor, to je Karaoke International. Nevezané. Takže odcházíme domů. Přeci jenom musíme jít, protože ráno nám to brzo jede a hlavně nás čeká cestování celý den. Ovšem ten hlavní důvod je, že se musíme přepravit na těch úžasných kolech tady tou tmou do hotelu. Tak šťastnou cestu.